Ve svitavském závodu Dynaska, kde se vyrábí žáruvzdorné cihly a trubky pro náš i světový trh, je od letošního podzimu v provozu zcela nová linka. Důvody pro její pořízení byly především ekonomické. Linka zvýší produktivitu, ušetří pracovníky a jejich těžkou práci a sníží zmetkovitost. Výkonnost zůstala přibližně stejná, protože musíme plnit pec, která má určitý výkon. Nicméně pracovalo na staré lince ve třech směnách po čtyřech lidech. Nyní pracuje jeden člověk, odpadla navíc i doprava vysokozdvižnými vozíky, odpadlo i ruční nakládání, celkem 14 lidí. Jaké bylo zadání? Vy jste původně vypsali výběrové řízení na linku jako celek. Jaké bylo zadání a jak to nakonec dopadlo? Zadání bylo udržet určitý výkon, což bylo zhruba 9 trubek za minutu, a snížit zmetkovitost stávající výroby. Oslovili jsme 6 firem, další 4 se přihlásili, nicméně do finále se nedostal žádný, protože nikdo nebyl schopen tyhle ty parametry zabezpečit. Co to pro vás znamenalo? Znamenalo to pro nás to, že jsme si tu linku museli nějakým způsobem řídit sami, museli jsme tady koordinovat 5 firem, tak aby to všechno fungovalo a bylo v pořádku. Výstavbě linky předcházel projekt, ve kterém se vyvíjel zcela nový typ trubky. Bylo nutné otestovat novou hmotu, z níž se výrobky vypalují, a připravit technologii pro výrobu i konečné opracování. Dynaska v tomto případě přizvala ke spolupráci i odborníky z vysokých škol. My ve firmě máme 2 výzkumné oddělení, jedno je keramického zaměření, druhé je strojařského, a na tomhle projektu jsme pracovali s Českým vysokým učením technickým v Praze. Ta linka je v podstatě kompletně nová, nepoužíváme žádnou starou technologii. Příprava hmoty je na staré přípravně, nicméně dopravuje se do nových velkých zakladačů, kde se hmota odleží. 150-metrový dopravník nám dopraví hmotu do zakladače, ze zakladače to jde do lisu, který je dodán z Německa s výkonem 130 barů, potom robotickým rukou se dává do obrábění, kde se vytváří pero a drážka, následně se kontroluje skenerem a následně se předává robotům a roboty ukládají na pecní vozy. Jste říkal, že ten lis je velmi výkonný, má to s něčím srovnání, jako co to znamená ten výkon, když se uvádí? Jo, má to srovnání v parametru tlak, my používáme běžně tlaky do 40 barů, ten by měl mít do 130 barů. Podle slov ředitele závodu je jedním z hlavních přínosů nové linky snížení zmetkovitosti, a to až o 75%. Zásluhu na tom má především robotizace a s tím spojené omezení vlivu lidského faktoru. Je to tím, že používáme roboty. Každý člověk je jiný, každý člověk se k tomu materiálu chová jinak. Na začátku směny bývá svěží, na konci směny unavený. Tomu má pochopitelně vliv na to, jak s tou trubkou manipuluje, jestli mu upadne, nebo jak ji položí, jak ji deformuje. Hlavním problémem toho, co jsme vyřešili, byly ovalita. To znamená, ta trubka nebyla dokonale kruhovitá a to způsobovalo velké ztráty naší firmě. Tato nová linka řeší pouze výrobu a nakládku na pecní vozy, potom následuje výpal a v současné době ručním způsobem třídíme, což můžete vidět vzadu na pracovišti. Takže další etapou by mělo být automatické třídění, automatická kontrola, automatické balení. Celkem by na této lince byli pouze 2 lidé, kteří by celou výrobu řídili, a je v plánu, že bychom na ní vyrobili až 20 000 tun ročně. Velkým problémem bylo sušení. Byl to poměrně velký úkol, který byla schopna zvládnout pouze jedna jediná česká firma, která nám za 7,5 milionu korun prodloužila předehřívárnu a je schopna vysušit na výstupní parametr vlhkosti, který nutně potřebujeme, aby jsme zboží mohli dát do pece. V tunelové peci je 67 vozů a my pracujeme s posunem 35 vozů denně. Teplota vypaluje 1250 stupňů Celsia. Investice do nové výrobní linky by se závodu měla výrazně vyplatit. Vynaložené finance do 50 milionů korun mají podle projektu návratnost zhruba 4 roky.